dalšího videa Toka Boka. Dneska jdeme na house tour s lehkou písničkou. Potichou. Takže jdeme na to. Takhle vypadá náš barák. Školka. Takhle vypadá naše školka. Takže tohle je druhý patro, myslím. Ale to prostě jídelnu, no. No, jídelná, to je to hlavní. A je tady židle, prostě docela pěknou lednici, pánev. Tady máme takhle koupelnu. No, to je ve všech patrech, nevím proč. A tady máme to na hraní, že jo? Tu místnost. No, jasně místnost. Máme tady srdíčkový kobereček, takže vás máme rádi určitě. Takže a teď jdeme se kouknout do prvního patra. Takže rozhodně dávejte lajky a odběry. Takže tady jsou postele, takže jako samozřejmě krásná stěna. spací místnost. Tady je další koupelna a tady máme takovouhle zahrádku. Úplně prázdná. Netuším proč, ale to je jedno. Takže jdeme sem dát děcka. A potom si hned podíváme, co všechno tady máme. Tak, jdeme na to. Takže Ale máme prostě koupelnu, docela pěkná sprcha, tady umyvadlo, klasický záchody, zrcadlo, že jo? průhledný závěsy, tady do koupelny. No, přesně tak, to je krása úplná. A tady děcka, takže jdeme do postelky. A halloweenskou spací místnost. Že jo, jak jinak. Tak. Takže uspěj a my jim asi půjdeme zatím něco uvařit. A samozřejmě taky se můžete kouknout na další videa, třeba už tam máme Fortnite, jsem hrál. Teď nově vydaný. Tenhle den. Před chvilkou. Ještě ho teprve nahrávám na YouTube, takže... Jo, přesně tak. Takže jim jdeme uvařit jídlo. A my tady se, že tu žádný jídlo nemáme. Takže ho musíme vysvětlit. Takže... Jo, tady máme, já vám zatím představím naší kuchyni. Máme tu krásný stoleček srdíčkový. Tak taky nějaký židle. Tady normální, že jo? Tady je prostě pánve, krásný. Můžete mi něco odpovědět do příspěvku. U příspěvku můžete i napsat komentář, třeba, co by se vám líbilo. Jo? Můžete. Samozřejmě kdykoliv. Takže... Můžete dát samozřejmě like a odběr. Můžete mi napsat do komentářů u příspěvku, jestli byste chtěli nějaký live stream, kde se odhalíme. Samozřejmě ale i za 1000 odběratelů. Dříve ne.
Jakože nemůžeme být předčasný. Takže doufám, že se vám naše videa ještě líběj. Moc vám děkuji za 50 zhlédnutí na Geometry Dash. Je to mých prvních 50 zhlédnutí a jsem za to nejradši, co jsem kdy na YouTube byl. Takže už jedeme probudit. A doufám, že to nám fakt dáte aspoň 1000 odběratelů. Budeme za to strašně rádi. No a taky se odhalíme. No, vlastně tak, to je to hlavní. Takže to rozhodně... Na streamu za 1000 odběratelů samozřejmě. Se odhalíme, tak nevím co. Takže tak bychom mohli, doufám, že dáme třeba 10 000, takže za to bych byl úplně nejradši. no přesně tak. Bylo dobrý hrozně, protože 10 000. Doufám, že vypni to natáčení. Těch přidá instituce. tak čau lidi, doufám, že se vám Ještě vám uděláme house tour poslední místnosti. video líbilo a Ještě za chvilku budeme končit. tady máme plišáků pár, tady autíčka, televize, pytle tady spací, koberečky krásný. Tak čau. A čau!